op. Ne, něco se samplama. Jak dal kousek bestia. Tam jsou samplici, viď? Tam jsou jenom samplici. No jo, vole. A začínáš rovnou máro, ne? Byt nejší jsem Hendeho, v Dunajovicí hoří stoch. Je to snad posud, je to snad půh, tak to drží v ruce kosu.
říct, radě člověk taky věří, tak o co tady běží? Proč hezký holky kočenky nemám živá? Proč komunikaci jsou zavřený v celách? Musíme vás varovat. Bacha na baterky. A taky na ty vztahy, jo? Ať to má nějakou hlavu patu, jo? Nebo co? Stále ty si nejvíc. Můžem si zavolat, ale musím tě varovat. Jsem taky jenom chlap a nedám se moc tvarovat. Možná jsem moc, ale ty si nejvíc. Aha. Ale jestli pohoda a ještě nejsem zavola, můžem na letiště rolovat, tak či tak si dej říct. To bylo? Co to bylo? Jo, no, víš, že bylo. A to bylo zpátky. Co to bylo? Jo, dáme zbytní ho kytary studiť. Co to bylo s tebou kytarou? Nejsme konfidenti, takový ty rádoby přes problém hlávoli, my nesti přes prach dostane názory a nemají závory, štětky špatný si šlapou na jazyk, které tráh. Tak a máš to, srdí to kámo, máš to říct na to, a to je to ještě málo. Město je plný sklepů a ty plný světů a ty strašně plný, strašně divných typů, jako my. A vy, proto jsme se tady sešli, protože brána k bráně sedá. A všechno bude OK.